Zdravím vás, dnes je tady nový video a dneska vám tady ukážu takový menší sestřih videí, kdy vlastně nás přišlo opět navštívit policie. Já upřímně lidi nevím, jak tam to mám pojmenovat, nějaká police show, protože čím dál tím častěji se nám stává, že někdo přijde, zazvoní a my samozřejmě takový ty ospalí znáte, tak si sundáte. Jak prostě jste veselí, že jo, a pak si sundáte jenom triko, děláte, jste ospalí, jdete otevřít tý policii. A děláte, že o ničem nevíte. Přesně ten samý případ se nám stal asi před dvouma dnama, kdy byl na návštěvě speaker, Steve, Martin, takzvaný Marty. A čtyři kluci v jednom bytě, to je docela veselý občas, každopádně. Podívejte se, my jsme v podstatě ani nedělali bordel, tady bylo ticho, mi přijde. Já ti dám rád za startu! Dobře, nečekal bych, že ten si záběr se dostanou na povrch, ale sami jste to viděli. Jo, přepísli jsme to zlehka. Kam si podáš ten airhorn, abych ukázal, kam, čem se tady dělali ten bordel. Dík moc. Tímhle s tím tady speaker vlastně roztroubil tu atmosféru, když to tak řeknu. Sousedi nahoře už šíleli, nebo vím, že vedle je prostě hrozně nepříjemný soused, který Andy mu chtěl dát do huby za to, že mu parkoval na místě jeho kámoš. Základ každý domovní prohlídky je si vymyslet krycí jména. A přece se nemůžu tam přijít a Danny nebo nějakým to nahlásit své údaje. Takže Steve Stekon sem sedne a řekne vám, jaký jsme si dali jména. Byli jsme tak kreativní a originální. Přátelé, když se to tam hrotilo, tak jsme hned museli vymyslet ty přezdívky. Dívky, že jo? Takže, kdo tam byl? Byl tam Gajdoš, producent skupiny Element, Adam the Barber, neboli Adam Podolný, no a teda pak přišel naposledy prostě rozespalej Marty a jak řekl pan policajt, Matěj? Kamarádi, s tímhle jsme se chtěli nejvíc zachránit, ale spíš když jsme jim pak dávali ty průkazy a tak dále, nejvíc jsme se pohrotili navzájem. Když jsem se na to díval zpětně, jak jsem se fakt dost pobavil a budu vám pouštět vždycky výstřižek videa a pak to v komentu. Jdem na to. Jo, já tam pošlu kolegu. Jeď si jedu. Kam ho dodal otevřít teď? Káš ho nič. Dobrý den. Dobrý den. Co potřebujete? Vy zde budete řešit co? Neprobíl kamarád, že má? Vás probíl kamarád, jasně. No. Vy si jmenujete jak? Honza. Tak, vy jste tady majitel bytu? Ne. Asi ne, že jo? Kde je majitel bytu? Jakub Smarek, když se znal. Neznal. Co? Majitele, kde je? Majitel? Ten je nenadovolený. Myslíte si, že to je prdel tohle, co tady řešíme? Já nevím, jestli říkám. Jsme tady dneska po druhé. Po druhý, po první, jo? Jo, po druhé. Ale hledali jsme rozhodně po třetí, kde jsou ty doklady, po kterých jsme se vás... Ne, ale vy jste šeli asi nejdřív za sousedem. Ne, my jsme šeli za sousedem. Šli rovnou za vámi. Zvoňte toho kamaráda, jo? Jakýho toho, když šel spát? Tady musím ještě pojat, no. Vy jste ho tady více tak všechny rovnou. Jo, dobře, tak já se po něj skočím. Lidi, nikdy mě nevyrušujte, když si chci udělat šejka. Sami jste to viděli. Mixer, rozpracovaný ovesný hočky a banán. Chtěl jsem tam pošejkovat a fízle mě vyrušili. Klidu jsem si chtěl udělat šejka, ale nakonec jsem to s nima šel dořešit. Tak už vám vlastně nadechto, já musím trošku rozjet. Tak pojďte, já tady byl. Tak je important. 11. Do června. A v kamo ty taky máš přijít? Kluk svatý, že? Ale jakoby, když nás upozorní, tak my to sklidníme. Přísám, že jsme poprvé, co jste sem přišli. No, jako podlují. Pamatujeme si, kam jezdíme. Já vím, ale jakoby, já s vámi vidím poprvé. Kdo v tomhle bytě bydlí? Trvale. Jakub Smrek. A ten někde teď? Právě, ten jakoby se v podstatě byl. Tam je v tým prostě. Myslíte, že jsme jako blbý? V jaký tam tý vlevo nebo vpravo? Tady v tým. Tam? Z vás bydlí tady někdo Trvale? Trvale nikdo, všichni jsou. Nájemní smlouvu, máte tady někdo? To máme, ale není to na nás vůbec napsaný, my jsme jako jenom kamarádi. Vy jste nájemní smlouvy. Ne, ten nájemní smlouvy. Máte telefon, máme to. Jste to vidí vůbec oprávněně? Jo. Tak já zavolám toho kamaráda, to musíte někoho volat. To jméno Jan Gajdoš, jo? Jo, Gajdoš. Jak se píše to příjmení? G A J D O Š. A tady můžete vidět, sám jsem tomu nevěřil, že týpek mě fakt oslovoval Jan Gajdoš. Krycí jméno Jan Gajdoš, produkční skupiny New Element. Já jsem právě čekal, ten fízl třeba řekne, že potřebuje nahrát nový single, nebo udělat nějaký vystoupeníčko, že sám zpívá třeba karaoke ve sprše. Přece jenom jsem Jan Gajdoš.
ale nakonec se pojďme, jak to dopadlo. Já tu mám zemí 11.6.90. No, ale jako by nejsem z Česka, takže... Odkud jste, pane, najdeš? Z Rakouska. Z Rakouska, takže máte rakouské občanství, ne? No, jo. Takže už jste měl se vrátky dopad, už jste cizinci. To mám, ale ne u sebe právě. Já si půjde sámo. To je asi ten problém. Na cizinu. Pověřit vaši totožnost. A vy taky na posudnutí vizi veřejného činitele. No jo, dám průný. Lidi, viděli jste, přišel Steve Cook, přišel k těm dveřím a krycí jméno Adam. Adam Podolný, což je dobrý jméno. Vlastně myslím, že ten majitel se dokonce vlastní ten Adam's Barber. Vy se to lidi, jak to pojede. Kdyby stačil vám ten kamarád, kdyby zavolal toho kamaráda. Stačil toho kamaráda. Kdyby jsme normálně, protože jsem ležel, že odpočíval jsem. My to máme já říkám, že vám osobně, ale v tomhle tom bytě už jsme byli jednou a nepojedu jsem prostě po třetí. No před rokem tady byli. Ne, byli jsme tady dneska, mám to vtělo, už to mám prostě plný zuby dneska, tady se něco řešit. A možná zavolám toho kámoše ještě. No jestli tam ještě někoho máte. Pojďte si koho chcete. Kámo? Všimněte si, že Steve byl přesvědčený na 100%, že nikam nepojede, že klidně se bude držet tady za tu pohovku a že si ho otáhnou i s tou pohovku, jenom aby nemusel na tu služebnu. Pak jsem teda došel za Martym, který se tam schovával, v podstatě řekl si, OK, kluci si to vyřeší, já s tím nemám nic společného, ale taky na něj přišla řada. Takže co udělat? Museli jsme vyřešit problém a vypadal, že fakt spal. Že je vospalý. Já jim to udělal, že jsi čůra. Adam z Barber se na mě. Proč? Proč to viděl? Počkej, kámo, říkám. Počkej, kámo, říkám. Kámo, máš vstát, vole. Vstávej. Kule. Takže... Jsem na tě. Ale já jsem to taky nemám to přichází. Jako, asi, pojďte jenom. Já bych vaši dotožil ten nejradši, pane. Aby zjistil, že nejsi třeba co stát nehradný počínat. Ty krása, no tak mě nějaký zajímavost jsem hledal. No. Pět ráno a tři celostátně hledaný kluci v jednom bytě. Co to znamená? Veselo. A viděl jste, Martek šel ke dveřím, dělal takový toho ospalýho, já jsem zrovna stál. Fízel, že děl, OK, ty z nás dělají prdel, protože ty frajeři vycházejí pořád z jedné a té samé místnosti. Pořád to tam frekventovaný jak svině. A měnějí se tam ty osoby, jména se tam mění a vymýšlej. Uprchlický tábor. V podstatě vypadá tak, kdybychom v tom bytě měli fakt takový tábor pro ty uprchlíky. Marty tam měl svůj stan s Karimatkou a Ešusem. Nevím, kde by mohlo být jakoby na nějaký faktura nebo tak. Na fakturu si kašlete, tam nic neřekne, já potřebuji buď váš občanský průkaz, nebo cestovní pas, nebo šengenský průkaz, nebo cokoliv, co šengenský prostor uznává jako pro totožnosti, to znamená něco, kde je vaše fotka, nebo to by mě zajímalo. A příjmení. Já to 100% to vím, že to mám, ale jste mě úplně rozhodil, že jo? A taky 100% vím, že mám svýho občanku, že? A i právě nemám, že jsem z Česka. Tak já mají fakt mám. Já jsem našel jenom řidičák, tyjo. On mohl taky dělat moderátor, ale. A jo, všichni tak dělají to už. Vodím to zdravá, našel to občanku. Jak se pro jistotu podívejte. Já jsem našel řidičák. Najednou ho našel, a tak narychle. A hlíčka najednou všichni má to. Já jsem spal. Schovaný byl, schovaný pod pohledku. Ten bar došel. Adam z Barber, nějak se to jmenovalo, ne? Jak se taková barnička tady sešla, pánové? Mě točíme tady gejku. Já jsem to hodně vysvětloval. Ty zvuky. Usol se. Právě se tak nějak by sešlo, že jsme už chtěli jít spát, ale jste nás právě trochu vyrušili. Už jste chtěli jít spát. No, měli jsme to v plánu. No, už jsem nežel. Už jsem nežel. Podívky, že jsem přemýšlel, jestli jakoby vůbec otevřem, ale... No. Už byl nastavený budík, no. Že jakoby správně, že nemusíme dělat výdět, že? Správně, nemusíme výdět. A zase se tím vystavujete nějaký můj budík. Ale jsme byli hodně o to. Ale si mohl mít podvěří. A ty, když pro to budeme spát, tak budeme mít obdy. To bych vás neslyšel mluvit až tak. No právě, že než jsme otevřeli, tak bylo fakt obdy. Tak, slyším, já se slyším, když si šeptáte tam v těch místnostech.
Zvenku, to jste je zvenku. Tady to mě schopit. To už je to jste hlučili vy, kam, já jsem fakt byl stichá. Já jsem byl rozespalý, tak jsem jakoby něco šeptal z toho, jakože, jak jsem byl rozespalý, tak jako... Ze spánku. Z takového toho polovičního spánku, no, jakoby, no. Každopádně my už budeme v plítku, jak jsme byli vlastně předtím, no. Tak to se aspoň to, ne? Aspoň to máme střeliší. Tak aspoň to se střeliší. Každopádně, když se to bude opakovat, tak všichni tři dostanete od úřadu oznámení za zrušení akčního klidu, že jste řešit s úřadem. Jo, no už známe to, že se to je v pohodě. Takže asi víte to. Pánové, můžu víc pár. Jo. Máme zápis, aspoň nevím. Zápis nemáte? Budete mít. Ty ověření udajou, jestli třeba nejsme jakoby hledaný, že jo? Přesně tak. Tady byl hledaný, jste asi na obě byli. Co se pak dělalo něco jiného? Se schoval pod postelí nebo tak, co bude pod minimální. To by se vás asi až no, ale abych mohl jsem až na jiný. Když si znáte, jak vítek mají třeba koberec, tak se nadzvedne tam, kde půjde dolů. To asi nebude, že? Tady v tom baráku, to je moc nový na to. To bohužel ne. Ale jako by funguje to, že jo? A s postupem času jsem možná něco udělal. Já jsem si vzniknil. Pak. Okej, no. Já se prv. Já bych tomu čas a půjde, abych si možná objevil. Takže jsi taky youtuberi. No. Vysvětloval ten stojan v Americe. Kde? Tam jedný z těch místností. Jo, takhle, no to já mám smysl, no. To je na... Já jsem myslel, že to bylo na ten longboard. Ne, vy můžete jít, pánové. Takže v pohodě, jo. Tady pana Sunlightera, nebo jak se říš? Sunlightnera? Kde jsem si vždycky ještě počkat podpořeně, ne? No, no. Proči, jo. Co bojíte s vámi? A tak vy jste tři, že jo? Vy jste na nás tři, to bychom nedali. Jste přijeli ve třech. Formace. To bereme ještě jednou, už jsem se musel koukat, já to znamená úřad, já. Jo. Nemám za potřebí se tam očiště. No úřadu se nebojím, když jsem po třetí, tak... Spíš, že byste jakoby vykopli ty dveře, ne, jak to vysvětlovat. Vůbec záleží na tom, jak je nebude dělat bordel. Jo, takhle. Tak jo, tady budeme tažíme to v cajku, jo? Pohoda. Přijde vám, že to je v cajku. Já jsem to už posral tou otázku. Já jsem se jako určitě mám, že to je. Úplně na závěr, Marty to dojebal. Ten policajt už odcházel, byl rád, že to pořešil a Marty otázka, takže cajk jo. A samozřejmě tomu se to nelíbilo, takže Fiesl přišel, přijde vám to v pohodě? A říkám, tak tohle z toho otázku, tohle z toho zazdil, už jsme mohli dávno spát, ale zase to jdem řešit celý odznova, protože ten frajer říkal, že to prostě cajk není. Všichni do komentářů hashtag v cajku, ať to ten Fiesl vidí a po případě příště ta hláška možná zafunguje. Ale tady nefungovalo. Tohle tady nejse. Kdybyste nebyli v pohodě, tak jdete se mnou. Takhle, my jsme v pohodě, dveře nejsou rozkoklý, můžeme jít spát, pohoda. Tak. My už to sklidníme. Tak děkujeme. Je příjemnou všichtu. Je tohle nejcípný break. Já to chci zavřít. Kámo, já jsem držel tu kluka, říkám, já to chci zavřít, já chci jít dozadu, kámo, a on tam drží tu nohu za stranu, kámo, já jsem jít takhle v těch vole. Kámo, nejdřív jde, takže jsme v psychu. Takže nemáte nikdo čanku. Nemám. Ale já našel jsem říč. Ale jdu všichni tři. Máme to. No se vydovědám, abyste se pobavili, v podstatě se nic nestalo, žádný zásah, žádný vykopnutý dveře. A mimochodem i na té půdě se pracuje, už jsme se tady vyřízli tak jako jakoby metr čtvereční jakoby do země. Vyloupli jsme to a Marty už na tom intenzivně pracuje, abychom se propracovali do sklepa. S nějakou klouzačku z toho uděláme, abychom příště rychle zdrhli. A samozřejmě na to zdokumentujeme. Na Carfu, jak by se řeklo, my se uděláme příště, mějte se hezky, zatím čau!